Martin Hofmann, Karel. Tyhle, to je perfektní. To jsme hovada, co? My jsme s Martinem velcí kamarádi, je to můj nejlepší přítel, už roky a roky a roky. Je to trochu psycho. A pizza. My spolu dospíváme a zrajeme v muže, jo? A spoustu věcí jsme spolu dělali v divadle a já ho mám moc rád. Je to moje nejbližší duše z Varlaty. Jsi řekl, že jsi úplně takový malý. Blbej casting, kvůli Martinu. Oni jsou to ajťáci, prostě, chápeš, kokotí.